Ježišmarja, teď se ta hoste oběsí. Zase jsi to překurvila. Slepice jedna. Podívej si. Tak od jednu hrazí. Prase jedno. Tych, tych, tych. Bubuši. Bubuši. Proč se neozýváš, když jsi slepice? Prase jedno. Nesu ti prase. Utekli lívance. Zase. No? A ty zase ser? Teta. No. Ježíš, co tady dělá ta starší paní? Takový nepořádek. Vedám starší lívance. Mám 70. Teta, to nebylo něco pro vás. To bude zase lívance. Ale ty by se sněl místo toho kurvení kurvit. Jak za sebou? Ty jenom se bálíš, kurvy po baráku a nic neděláš. Tam slepice chýravá a lívance. Šavě a jenom se bálíš. Roušu, jsi tu? Tak seš templý nebo ne? Pesmě. Čím? Slyším.